iRobot můžete vysávat bez hnutí prstu. iRobot Roomba vás automaticky zbaví špíny, prachu, pilu, alergenů a zvířecích chlupů. Na celém světě se dosud prodalo na 6 milionů vysavačů iRobot Roomba. Nová Roomba 700 důkladně vysaje vaše koberce, parkety, dlažbu a lino. Robot se při pohybu domácností automaticky přizpůsobuje různým typům povrchů, a to zejména díky adaptivní čistící hlavě. Patentovaný třístupňový vysávací systém zajišťuje komplexní pokrytí vysávané plochy. První, rotující boční kartáček, čistí prostor podél stěn a v rozích místností. Druhý, dva protiběžné kartáče sbírají špínu, chlupy a další nečistoty z podlahy. Třetí, podtlakové sání ukládá nečistoty do sběrného koše, kde dvojice HEPA filtrů zadržuje prach a drobné částečky. Roomba uklidí i pod postelí a na dalších těžko dostupných místech. Roomba například dokáže díky technologii Wallflow efektivně vysávat úzké prostory a místa okolo nábytku. Roomba maximalizuje účinnost vysávání tím, že se přizpůsobuje vašemu jedinečnému uspořádání nábytku při každém jednotlivém úklidu. Díky nejchytřejšímu systému vysávání iAdapt značky iRobot přizpůsobuje Roomba svůj pohyb v místnosti téměř 70x za sekundu. Proto dosahuje Roomba 700 až 99% pokrytí čištěné plochy. Soft Touch nárazník představuje polštář mezi robotem a objektem, kterého se při úklidu dotýká, čímž chrání váš nábytek, stěny a další věci proti poškození. Dvojice HEPA filtrů zachycuje prach a zabraňuje jeho víření ve vzduchu. Sběrný koš Aerovac druhé generace Roomby 700 pojme větší množství nečistot, což znamená menší frekvenci vysypávání a tedy méně práce a kontroly. Společně se zdokonaleným systémem Dirt Detect používá nová Roomba optické i akustické senzory k vyhledávání nečistot, kterým se následně intenzivně věnuje. Persistent Pass systém využívá pohybů vpřed a vzad, aby důkladně vyčistil i ta nejšpinavější místa. Pro menší a koncentrovanější nečistoty vyvinul iRobot program Spot. Při němž se Roomba soustředí na úklid jednoho silně znečištěného místa. I Roomba 700 používá samozřejmě senzory, které brání jejímu pádu ze schodů. Roomba uklízí přesně tehdy, kdy vám to vyhovuje. Může být naprogramována až na 7 dní v týdnu s různým časem startu úklidu, i když nejste doma. Roomba je vždy nabitá a připravená na úklid. Po vysátí se automaticky vrátí do svého doku, aby se dobila. Pomocí dálkového ovládání můžete robota zapnout a vypnout. Spustit automatický úklid, přepnout Roombu do režimu spot, nebo s ní jednoduše jezdit po místnosti. S Roombou nemusíte nikdy hádat, zda sběrný koš potřebuje vyprázdnit. Pokud se naplní, indikátor vás o nutnosti vysypat smetí informuje. Roomba 700 se snadno ovládá. Mechanická tlačítka nahradilo v nové generaci dotykové ovládání, takže můžete robota ovládat pouhým dotekem konečků prstů. Roomba důkladně uklízí až několik místností. Virtuální maják zajistí, že Roomba nejprve uklidí první místnost a teprve poté přejede do místnosti další. Tím maximalizuje efektivitu úklidu. Vysavač iRobot Roomba vysává vaše koberce a podlahy, takže vy nemusíte. Stiskněte jednoduše tlačítko Clean a nechejte robota udělat špinavou práci za vás.